Čus lidi, u dalšího videa a tentokrát je to po fakt dlouhý době další díl představení pluviny, je to 8. díl a tu sérii jsem točil asi, když jsem měl tak kolem 600 odběratelů, takže je to docela dost dávno, je to ještě v roce 2014, ale bylo to někdy v lednu. No takže dnes si ukážeme plugin, jo, jsem tady sám, což protože jsem teď server zapnul. A když jsem tady sám, tak je teda dost dobrý využití natočit toto, aby mě nikdo nerušil. Takže dnes si ukážeme plugin zvaný Shopkeepers, což je takový super plugin, já vám ho ukážu. Jo, tady třeba můžete vidět alchemistu a řezníka a tady si můžete za něj, od něj kupovat věcičky takhle. Jo, tady alchemista jich má víc, no. No a my si ukážeme, jak se to dělá. Ano, takže tady to je náš rodinný park Happy Field, no a myslím, že by se docela dost hodilo sem dát Shopkeepera. No, takže ukážeme si, jak se to dá, takže prostě namíříme na blok, jo, kde chceme, aby ten Shopkeeper stál. Když, jo, on se nebude hýbat, ale nemůžete ho hitnout, což je super, ale když ho jako někdo strkne, víte co? Když prostě tady budou otevřený dveře a on může strkat a dostrkat ho prý z budky, jo, tak on se za nějakou dobu zase portne zpátky na to místo, takže to moc ani nevadí, takže já se namířím třeba sem a dáme lomeno Shopkeeper, tak, a máme Shopkeepera, takže teď vám ukážu, co s ním udělat, abyste mohli prodávat a tak, takže vlastně je to obyčejný věstničen, co se akorát hýbe, takže když klikneme pravým, tak vidíte, že tady vůbec nic není. Ale když klikneme, když držíme shift a pravým, tak tady je Shopkeeper Editor. No a tady máme hodně různých věcí. Takže tady to je delete, když mrkne tohle, tak on jakože zmizí, to nebudu ukazovat, to už je všichni vidíte. Tady to je obleček, vidíte, teď je bílej frajer. No teď má zase růžový svek. No teď je šedej. Teď taky šedej. Teď zelený, ten zelený, ten je fakt hustý, toho jsem teda snad ještě nikdy neviděl v Minecraftu. No, maximálně v těch modpackách a tak, no, takže to je fakt epický. No a to je všechno, takže my si dáme zelenýho, protože se mi nejvíc líbí. No a teď mu tady dáme, teď klikneme tohle a dáme mu nějaký název, takže do chatu musíme bez háčků a čárek, jo. Takhle bez barev, jo, prostě jenom s písmenama, jo. Musíme napsat, jak se bude jmenovat, tak třeba mu se bude jmenovat František Pětinohý. Tak jo, tady vidíte, už se jmenuje František Pětinohý. Takže Františku, a teď ti nastavíme, aby si nám to prodával, ty lako to je jedna drza. Takže František by nám mohl prodat třeba sušenky, třeba 4 sušenky. Tady můžete vidět ukrajinskou uklízečku v chatu. No, třeba 4 sušenky, já nevím, tak bude to takhle. No, tak za 16, no. Za 12 koblů. No, takže ne, tak třeba za jednu volnu nám dá 4 sušenky. Takže my klikneme, my dáme shift a klikneme pravým. A tady na tyhle ty dva horní řádky dáme jakože tady ty dva, jo, a na ten dolní dáme, co nám za to on dá. Takže když chceme, aby nám za vlnu dal 4 sušenky, tak sem dáme vlnu a sem dáme 4 sušenky. A můžete vidět, to funguje. Takže teď si vezmeme třeba diamantový meč a 3 zlata. Za spanč, protože spanč se nikde, jo, vidíte, ukrajinská uklízečka říká, že uklízel jsem 6 těch vašich holen. No, takže, nevím, jestli je to bucketem, anebo verzi 1.7, ale spanč teď vysává vodu, takže má to dobrý využití a navíc se spanč nikde sehnat nedá, takže je to takový vzácný blok. Takže, my sem dáme diamantový meč, sem 3 zlata, takže aby nám dal houbu, tak mu musíme dát diamantový meč a 3 zlata. No a sem dáme tu houbu. A můžete vidět, že tady už to je. Takže je to fakt super plugin, hrozně se mi líbí. Podle mě je to hrozně dobrý využití, rozhodně lepší než nějaký sračko 6 shop. Prostě je to výborný plugin.
Takže jo, můžeme tady dát prostě cokoliv, jo. Třeba klidně i takhle tohle. Jo, samozřejmě, že tady nemůžete dát nekonečno těch možností až jenom 8, ale je to prostě, je to hrozně super plugin. Stažení budete mít určitě v popisku videa. Je to, tohle to je snad nejlepší plugin, co jsem za posledních 6 měsíců viděl, protože to je úplně prostě boží. No takže, tohle je asi všechno. Doufám, že se vám tady video líbilo, doufám, že jsem vám to vysvětlil, protože mě to dost dlouho trvalo, než jsem tenhle plugin pochopil. No, a teď se ho tady smažeme, klikneme na tohle a vidíte, je pryč. No takže, určitě přijď na náš server, budu hodně rád. No jo, iPinu nebudete mít v popisku, protože jsem trdlo. No, a čus! Ne, Tomíku, nech to, ty svina jedna! Julčo z metra a vyhrál Volkštěk, takže tady myslím, že jsem vám to ukázal docela dobře. Nebudeme hrát dvě mini hrát, tohle video netrvá dvě hodiny. No a já mu dám věci, protože mě porazil.